Po celý měsíc květen se stovky Zlíňanů zřeknou pohodlí svých aut a vyrazí do práce zdravěji. Zájem o zapojení se do soutěže potěšitelně narůstá. V roce 2014, kdy se zúčastnilo všeho všudy 38 cyklistů, si o 700 bikerů organizátoři nemohli nechat ani zdát. Letošní ročník vnáší do programu některé novinky. Akce na triko nebo na nákrčník, který dostal soutěžící ve startovacím balíčku, jsou akce, které máme nasmlouvané s různými firmami a zapojilo se do toho i město Zlín, magistrát města Zlína i v Otrkovicích. V termínech, které si zájemci najdou na webových stránkách soutěže nebo na soutěžním profilu, kde se přihlašují, dostanou takzvaně na triko, kávu nebo i malý dárek. Na magistrátu města Zlín dostanou i nějaké pohoštění a bude tam diskuze s radním Josefem Novákem a cyklokoordinátorem Martinem Habudou o cyklodopravě ve Zlíně. Také řada místních firem a organizací účast svých pracovníků v soutěži do práce na kole podporuje. Mezi takové patří i zlínský magistrát. Tahle soutěž má vlastně podtitul motivační a na mém příkladu mohu potvrdit, že to tak skutečně je. Já jsem asi 15 let na kole nejezdil, než jsem se přihlásil do této soutěže a od té doby, od loňska, jsem vlastně na tom kole do práce téměř nepřestal jezdit, kromě zimy. Takže účel to splnilo, já jsem naprosto spokojený, vidím dnes, že jsem i v menším stresu, když jezdím do práce, když nemusím hledat parkovací místa, trávit zbytečný čas v kolonách, na křižovatkách. Nárůst zájmu o májovou cyklistickou kampaň samozřejmě svádí ke směrným ambicím ohlásit už v příštím roce tisícovku účastníků. Takový potenciál ve Zlíně, Otrokovicích i blízkých městech a vesnicích rozhodně je.